Přátelé, já vás zdravím. Zdravím vás z pevnosti Boyard ve Francii. A dneska náš tým Roman Šebrle, Zuzanka, Anička, Lumír a moje maličkost budeme bojovat o indicie a o klíče a dáme do toho úplně všechno. Takže se koukejte. Přátelé, máme 5.49 a jsme na letišti Václav Havla. Frčíme do Paříže. Něco se chystá. Makáme. Pojedeme pěkně do pevnosti Boyard. Pevnost Boyard. Čau. Tak nás pustili, ty kráso. Naschledanou! Czech Airlines. Tak jsme v Paříži a teďka frčíme ještě s malým přestupem do Bordeaux. Letadlo to ještě není, ty vole. Tak to je naše mašenka. A teď vzhůr do Bordo. Už jenom kousek. A tam je otec Furat. Tam je ta jeho věž. Bonjour, bonjour, comment ça va? Bonjour, très bien, merci. Víte, jak poznáte, že přiletíte do Bordeaux? Všude je chlast. A tady je naše grupa, jo? Šebrle, Dáda Patrasová, Sebastián, ty vole. A už to jede, Matthew Rupert. To bude sestava. Ty krávo. Roman Šebrle se měří, ale jo, neboj. Dámy a pánové, vidíte v přímém přenosu, jak se Matthew Rupert musí po letadle převlíct. Zdravíme bulvár, ano, můžeme. Tak jsme tady, přátelé. Hotel Majestic. Tady spíkáme, cena, lampička. Je nádherně, nádherně. Váha, jo, prosím mě to číslo nezabírej. Pane bože, ne, tolik. Musím vám ukázat můj pokojíček. 16. Trum, ta-da-da. Majde letiště, moře. A co více si přát, než tento krásný výhled na hlavní křižovatku v centru. Není to nádhera. Je to nádhera. Mám tady i bleší trh. To by šlo, ne? Dobré ránko, přátelé z Francie.
Dnes jdeme točit pevnost Bojard. Tak přátelé, první mezi zastávka je tady nádherně. Wow. Wow, hello, hello. Maminko! Já se omlouvám, já jsem do toho dotazníku dal jinou váhu. Trošku jsem. Ty jsi myslel, že zupneš, vej? Už to jde naopak. Tak to je masakr. Jdem! Matějská! Pojďme to rozhoupat, ať si. Říká, dobře do rozáru, dobře do rozáru. Aničko, proč jsme do toho šli? Já nevím. Točíš to? Točíš to. Točíš to. Jsme mimo tu pevnost. Pojďe. Předolím 99. Sydney a Sovci. Bonjour. Předolimpijský poprvé jsme viděli. Na pěti do parku. Hele, a tam byla taková věž 75. Přátelé, já vás zdravím. Zdravím vás z pevnosti Bojard ve Francii. Držte nám palce. Já už nemám teďka mám husy do ty vole. Tak jo. Čau. Ahoj. Ta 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 ta. A tohle je naše Zuzanka. Jak se těšíš? Těším. Zapni si to. Nemáš to na kupy. One, two, three. Thank you. Myslíš ty dva kopečky, co máš? Na zadku. Co? Thank you. Máš na stejně. Five with the shoes. Já ani nevím, kolik je. Kolik jste? 86. Are you right-handed or left-handed? Right. Jsem pravák. Tady se, přátelé, nikdo nedostane. Ani turista. Tady prostě nemůžete si zaplatit takzvanou obhlídku nebo návštěvu. Absolutně nemůžete. Vůbec. Všichni prstové. Ale počkej, to mám ještě tady, vidí? Čočka, jo, ok. Dneska má být nejteplejší den tady na pevnosti Bojard. To je prostě masakr. Česká vlajka, držte nám palce. Ty vole, to je prostě pecka. Takhle. If you want, tak zjistíš. A on tě klovnul. A tady teď tě tady klovnul. No. Ne, to má, říkal protection, že má. Že mají protekci, no. Tak máme briefing za sebou, přátelé. Víme, jak chytat pavouky, šváby, štíry. A tohle je prostě best výhled. Jako neskutečný. Bomba. Jdeme na to. Tohle byl největší masakr, co jsem kdy zažil. Absolutní pecka. Bomba. Čumte na to, tohle bude super díl. Super díl. Perfektní díl, úžasný díl. Nádhera, nádhera, bomba, bomba, čau. Pobřežní hlídka. Tady nás dají tím košem. Tady tímhletím košem. A tam je pevný zvolat. Přátelé! Opouštíme pevnost Bojard. Jeden z nejsilnějších zážitků. Totální masakr. Prostě nádhera. Best. Best. Dali jsme to, vole. Dali, dali. Tomáši. Tomáši Krauzi. Dali jsme to. Dali, dali. Je tady nádherně.
absolutně nádherně. 35 stupňů, přátelé. Tenhle díl, to bude totální masakr. Bylo to dneska.